Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem se vám rozhodl při našem posledním dni ukázat náš hotel, ve kterém jsme týden bydleli. Tak si ho pojďme ukázat. Teď se teda podíváme na recepci. Tak tohle to je nejvyšší bod našeho hotelu. Jsme na terase, kde si můžeme dávat třeba kafe po obědě. A tady máme nejkrásnější výhled na náš celý komplex. Tohle to je teda naše zahrada v našem vnitrobloku. Některé vnitrobloky mají i svůj bazén. Aktuálně se nacházíme před pláží a vedle bazénu. Tady je náš hlavní plážový bar. Zde je hotelová pláž, kde trávíme nejvíce času. A tam tím směrem je Saudská Arábie, která je i občas vidět.